Tady bude kůlna, ale my tady jsme kvůli tomuhle, co jsme postavili v loňském roce, tak se na to jdeme podívat. A my se podíváme, jak by měla vypadat pořádná konstrukce dřevostavby, kvalitně a poctivě udělaná. Čeho si můžete všimnout na začátku je samozřejmě, tak jak my to děláme, to znamená odsunění zákrovýho prahu vůči hydroizolaci. To znamená, kdyby došlo k průsaku vody, voda se valí, ale nepřijde do zákrovýho prahu, ale přijde až do tohohle místa. Jo? Čili ten zákrový práh bude vždycky suchý. Řeknete si, ona ta voda ale vystoupá, veš, a stejně ten zákrový práh nasucá vodou. Není to tak, protože sádrokartonové příčky, teď tady jenom pár, tak jsou posazený přímo na hydroizolaci. A ten sádrokarton jde přímo na hydroizolaci, to znamená, kdyby dostal jakýkoliv vlhkostní ráz, tak ten sádrokarton si vytáhne nahoru tu vlhkost a hnedka se vám to projeví v interiéru. Čili co se týče ty negativní stránky, to znamená, že by mohla protýct voda v domě, tak v tomhletom případě, v našem případě, jsme bezpečí. Tato skladba je difuzně otevřená, to znamená parobrzda bude formou OSB desky na vnitřním líci. Někteří z vás si možná všimnou, že některé KVH profily jsou natřený roztokem proti dřevokaznému hmyzu. Je to pouze a jedně z důvodu, že když zabudováváme dřevo do konstrukce a někdy to dřevo dojde k tomu, že třeba odfoukne plachta a je mokrý, tak ho preventivně musíme vždycky natřít. Střešní konstrukce, ačkoliv té bungalov by se hodila, aby tady byla klasická vazníková ze zbylých vazníků, ale jak vidíte, není tomu tak. Tady jsou klasické stropní trámy, které jsou vyblokované a na to přijde klasická kroková soustava. Je tady střecha se sklonem 35 stupňů, bude použitá vrcholová vaznice, v obou strany kleštiny a do toho se pustíme příští týden. Čili tohle je práce dvou lidí na jeden týden. Za jeden týden tohle to udělali a příští týden se dostane pod střechu. Čili to 14 dní, kdy trvá udělat takovýhle plásnu 125 metrový bungalov. 125 metrů je zastavená plocha, 100 metrů zhruba užitná, dostat prostě pod střechu. Ano, je to letmá montáž, to tu chvilku je únor, čili počasí, který nemusí přát stavění, ale všichni víme, že když prostě bude týden pršet, tak se samozřejmě do ty práce nepustíme a to dřevo zůstane prostě pod plachtou. Dneska se tady vylívala před 14 dny, je to opět takový ten fígl, který děláme všichni, to znamená hydroizolace se naklade pod jenom pod příčky, desce se nechá čas, aby prostě vyzrála, vydechla. A jakmile budeme pod tou střechou, tak to bude zhruba nějaký ten měsíc, měsíc a půl od vylití desky a to my už budeme moct uvnitř krásně tu hydroizolaci prostě v ploše dodělat. Na jednotlivých příčkách už vidíte připravený kusy parotěsu, aby se nám ta OSB deska, která bude na stropě, aby se nám dostala z jednoho místa vzduchotěsně do dalšího pokoje. Je to vlastně jediný proužek, dá se říct, folie na celém domě. Tohle je jediná folie na celém domě, jinak všechno je difuzně otevřená skladba s OSBčkem, co by parobrzdou. A pozor, není to difuzně otevřená pouze stěna, jak konkurenti rádi používají, ale je to i difuzně otevřený strop. Čili oproti všem panelářům si dovolím říct, že máme tu obrovskou výhodu, že když řekneme, že děláme difuzně otevřeně, tak uděláme difuzně otevřeně celý dům a nejenom stěny. Jo, prostě polovičatý řešení, který je na prd. Pojďme se podívat na takový detail, kdy stavba je ještě bez difuzní folie a přesto vám v noci prostě do ní zaprší. Jo, a je to přesně tenhle ten případ, kdy prostě voda na hydroizolaci standardně by ten základový práh by byl to první dřevo, jak my říkáme, by prostě bylo exponovaný vodou. Začal by nasucávat a byl by problém. Ale v našem případě to tak není, protože my vždycky ten základový práh odsilníme 4 až 6 cm prostě do dotečního materiálu, který je zároveň izolant, není nasákavý a víme, že to dřevo prostě bude suchu. Takže nějaký to vymetání vody ze stavby v našem případě prostě nehrozí, protože nehrozí žádný defekt. Tak a dneska se podíváme na
vatovačku a přípravu pro finální rošt fasády, kterou už vidíte tady. Čili v obodový síně, to se podíváme krásně tady. Máme zavatováno 160 mm, dalších 60 mm vaty přijde tady do toho roštu, který je přikrytý touhletou UV stabilní fólií. A na tu fólii přijde už finální svislý rošt, na kterým bude vodorovný profil rhombus, bude to evropský modřín, čili to bude náplň následujících 3 týdnů. Můžeme se schválně podívat i na řešení kaslíků. Kaslíky jsou odskočený o 4 cm a zatím je teplný izolant. Když se podívat tady, ten polystyren tam je vidět. To znamená, je to izolant z XPS, čili teplný most toho kaslíku tady je minimální. Takže UV stabilní folie, ještě ji slepit, krásně propáskováno a hurá laťovat. Tak, tady v chodbě je takový výřez, je to vlastně výlez na půdu s madlem na pantech. Pěkná práce. Dveře s pozdrama do hlavní místnosti, 2,30 vysoký, je to Eklis. Standardně s tichým dorazem, paráda. Dlažba v zádeří ze zora, krásně s lištou. Jsem na malém WC, obklad ze zhora, krásně zakončený prostě hliníkovou lištou, absolutně bez chybky. No, prostě ze zhora to vždycky vypadá prostě parádně. Umyvadlo. Nádhera. Pěkná práce. Všechno na pokos. Všechno je převrtávaný záhlubníkem. Všechny šrouby jsou krásně v jedné ose. Bez chyby. Dům je předaný a ještě tady pokračujeme v pracích dál. Pojďme se rovnou podívat. Udělali jsme terasu. Máme tady výstupy z jednotlivých místností. Jsou to vlastně balkonovky, vysoké dveře. Čili udělali jsme od začátku domu takovou metrovou terasu. Tady je boční výstup, čili dvoumetrovka. A tady je hlavní terasa 4 metry do šířky. Po celé šíři domu 7,5 metru, vlastně plus 2 metry. Čili to je 9,5×4, je tady ta hlavní plocha, hlavní taneční parket, jak my říkáme. Schopně posuvné dveře, přes 3 metry široký, půlená žaluzie, protože tady ta půlka se otvírá v okna, tady tudy se chodí, tak aby se nemusela otvírat, celá žaluzie nahoru, tak je půlená, to znamená, jsou tam dva motory, 6000 navíc. Jo, ideální obchod, jak se říká. Terasa je tady dřevěná, je to modřínovka, a boustraně natřená dva nátěry ve stejné barvě, jako je fasáda. Je na dřevěném roštu, je na patkách, jo, to znamená betonové patky na šroubovicích, dřevěný rošt, 180 vysoký a je to kotvený samozřejmě jak jinak rezavýma hrutama. Můžeme se schválně podívat,
kvalita provedení, nerezové jurty krásně, všechny v jedné ose, zapuštění, hlavička krásně s plochou, jo. Detailu samozřejmě oblíbený svody. Myslím, že pěkně udělaný. A v druhé fázi se podíváme na pergolu. A nebo takhle to může vypadat už s pergolou. Pergola je skoro 8 metrů široká, proto už nebylo možné dát pouze dva krajní sloupy. Museli jsme si vypomoct i tím třetím a čtvrtým. V chvilku ještě chybí dát okapový žlab a jeden svod. A jinak je hotová průhledný polikarbonát, nikoli v kouřový, protože je to severní strana, čili toho sluníčka je potřeba, aby tam bylo trošku víc. Jenom pro vaši představu, terasa na klíč 50 000 korun. Pergola 40 000 korun. Takhle jak to je. Jo. Nebudu asi komentovat, jestli to je dobrá nebo špatná cena, nicméně můžu vám říct, že to je spíš cena nákladová. Jenom vezměte si, že ta terasa, to prkno, stojí 610 korun z daní za metr. Jo. To znamená, jestli, že tady se bavíme o 40 metrech, třeba jenom tady, co vidíme, o 40 metrech čtverečných, tak jenom tahle ta terasovina vyšla na 24 000 korun. Jo, takže jestli, že 40 000 korun je za celou terasu, včetně podkladového roštu, včetně patek, včetně nátěru práce, tak to je vložně dumpingová cena. Proč? Je to naprosto jednoduchý. Je to z toho důvodu, že, jak já říkám, my si vyděláme na domě. To znamená, cokoliv pak děláme jakoby navíc, po smlouvě o dílo formou nějakého dodatku, tak už je prostě bonus pro klienta. Jo, hodně firm by řeklo, pergolu, terasu, ne, to my neděláme, sežněte si nějakého místního truhláře nebo pergoláře, jak se říká, jenže to může špatně dopadnout. Jo. Prostě většinou to špatně dopadne, protože nemáte přímou referenci a zkoušíte prostě typu e-poptávka nebo nejřemeslnici.cz a za A nemáte to dva měsíce po předání, jako my jsme to stihli, a máte neprověřenou kvalitu. Takže v tu chvilku, i kdyby tady cokoliv nastalo, tak stále to je všechno pod jednou globální zárukou. Takže my tyhle ty v uvozovkách, takový ty bonusy navíc, tak děláme, nechci říct za náklady, ale za vyloženě dumpingovou cenu, kterou si myslím, že z trhu by asi jen tak nikdo nedokázal. No, čo, dát si na takovýhle pergole prostě, terase, jako je třeba nedělní oběd, za mě není co řešit. Určitě vás zajímají chyby, pojďme se na ně podívat. Zaměnili jsme dlažbu mezi koupelnou a WC. Lesklá versus matná. Došlo k záměně. Na zemi neměla být matná, ale měla být právě tahle ta lesklá. Většinou záměnu dlažby a obkladu prakticky k ní nemůže dojít, protože forma dlažby a formát obkladu z 95% nikdy nekoresponduje, ale tady tomu tak zrovna je. No a tahle ta matná tady bohužel neměla být, tady na zemi měla být tahle ta světla. No a dnes bylo nic jiného, než panu Šimkovi to vyrubat.